No a teď byly dva velmi velké průšvihy v Německu za poslední 2 týdny. Začalo to totálně pro mě zajímavé Bild Zeitung. Bild Zeitung se začíná hodně otáčet a normálně psát věci, co ještě před rokem byly absolutně nemyslitelné. A tam šlo o to. Německo vlastně na základě 2 parametrech zavádělo toto omezení práv, lockdowny, social distancing, náhubky a tak dále. Jeden byly ty PCR testy a z toho vycházející nějaká takzvaná incidence, to znamená počet nových pozitivních, oni říkají nakažených, ale člověk není nakazený, pozitivních na 100 000 obyvatel v průběhu 1 týdne. Druhé číslo byl obsazenost postelí v oddělení intenzivní péče v nemocnicích. No, začalo to s těmi postelami, co platí jako to tvrdé číslo, které se údajně nedá falšovat. No, zpráva vyšla od Bundesrechnungshof, to je federální kontrolní orgán, státní úřad, který vydal zprávu, na základě které tyto čísla byly absolutně sfalšované ze strany nemocnicí. Protože nemocnice dostávaly neskutečný benefity za to, že uváděli nějaký postel, který mají připravený pro covid oběti. Když vytvořili jednu novou postel, která tam je jako připravená, nemocnice dostala jednorázovo 50 000 eur. Když nemocnice vykázala, že má postele intenzivní péče, vytížený na 75%, tak mohla mít například postele volný a za ty volné postele dostala až 800 euro denně. Tak oni odbourali asi 1/3 těchto postelí v průběhu toho roku, toho nejhoršího moru v historii lidstva, namísto toho, aby zvýšili počet, a hlásili buď špatné čísla, uměle kládali lidi do těch intenzivních lůžek, kteří vůbec žádný covid neměli, ale vyjádřili, že mají covid. Prostě úplně prolhané čísla a toto vyšlo oficiálně ze strany federálního kontrolního orgánu a Bild Zeitung o tom reportovala, bylo to na titulní stránce a toto hodně velký poplach spustilo. Myslím, že my máme video z tohoto, nie? Áno. To sa nám podarilo? Nie, mám PCR testy. Áno, tohleto video máte, ono to trvá asi 8 minút, ale já bych se možná potom poprosil, že byste to zavěsili do archívu a lidi si to můžou, já jsem to přeložil, takže jsou pod tím české titulky. Neviem, či toto video aj potom bolo vymazávané a... Podivu toto ještě zůstalo, jo? Ale potom o další týden přišla další rána. A to byla ta takzvaná incidence. Hovoríme o mainstreame, hej? O mainstreamu, ano, Bild Zeitung je Axel Springer Verlag. Tady na Slovensku například se to týká Aktuality SK, nebo v Česku Blesk. Jako totální mainstream. Jako víc mainstream nejde. Tu je to bulvár, no. No, bulvár, no. A další je RTL. RTL, Radio Television Luxemburg, myslím, je ta zkrátka. Je to asi největší soukromá televize v Německu a odpovídající možná Markíze na Slovensku, by jsem to tak porovnal. Tak to bylo minulý týden, nevím, jestli začátkem týdna, pondělí, úterý, tak najednou v punkt 12, to jsou jako polední zprávy, vydali asi 2,5-minutový přehled o jedné velké studii, která probíhala na univerzitě Duisburg-Essen, kde se ověřili 190 000 pozitivních PCR testů a ty věci došly k něčemu, co už v alternativních médiích víme už asi rok a čtvrt a o tom povídal už Carey Mullis, vynálezce PCR testu, že tyto testy nejsou vhodné na zjištění, jestli někdo je nemocný, anebo ne, anebo jestli někdo infekční, anebo ne. Tohle to byl jasný výsledek a z těch 190 000 vyhodnocených testů tak bylo zřejmé, že 78%, skoro 80% těch lidí, kteří byli pozitivní, nebyli infekční.